Vzácní hosté. Je mi ctí, že tady mohu, když vlastně dělám práci mistra třetím rokem, tak tady být po třetí na této akci a být u jeho zahájení. Já myslím, že nejsme v jakémsi hlavním městě Českého strakatého skotu, ale že jsme v hlavním městě Českého strakatého skotu. A myslím si, že to, co tady dokázali pořadatelé vybudovat za ty roky, na takovouto akci, na takové úrovni a s takovou prestiží, že obdivuhodné a chci to poděkovat a smekám před nimi. Protože umět prezentovat zemědělství jako zajímavý obor všem generacím, včetně ten nejmladší, který je tady opravdu, jsou tady stovky dětí ze školní školy a škole, tak předtím je potřeba smeknout. My jsme dneska ve složité situaci, já tvrdím, že opravdu taková krizová situace, jaká teď v zemědělství, taková tady nebyla desítky let, aby se sešlo tolik faktorů. Propady cen, loňské sucho, letošní mrazy, ale trochu se tvrdit, že snad už vidíme světlo na konci tunelu. Že se zastavili ty propady u cen mléka a že to dokážeme otočit směrem k těm vyšším hodnotám. Věřím tomu, že bychom na konci roku někde mohli být průměrné ceně za Českou republiku někdy nad 7 korunami. Máme ty signály z ostatních států, sledujeme tu poptávku na trhu, děláme také samozřejmě maximum pro to, abychom posílili, řekněme, postavení domácích produktů a českých potravin v České republice a hledáme také prostor pro export do zahraničí. Věřím, že všechny tyto faktory se dokážou tady příštím a předpříštím se promítnout, že vytvoříme stabilní prostředí pro to, aby nebyly podniky, které uvažují v živočišné výrobě, pokračovat či nikoliv. Ale aby ty úvahy byly, jak tu naši živočišnou výrobu zlepšit, kam investovat a dlouhodobě prostě z toho vytvořit stabilní segment našeho zemědělství. Víte, já to nechci opakovat, že jsme jako ministerstvo i vláda se rozhodli udělat několik opatření v letošním roce. Součtu je to něco přes 4 miliardy korun, které věřím, že víc tím někdy máme vrásky na čele vy i my, ale že to zvládneme a že ty peníze do konce roku, nebo většinu z nich budete mít na svých účtech, tak abyste ten rok končili i v případě mléka v černých číslech. Takže za to bych chtěl poděkovat všem, kteří se na tom podílí, vám, kteří jste chovatelé, kteří máte pevné nervy, kteří máte tu důvěru a nemůžete tuto činnost a popřát nám všem, aby se zemědělství dařilo. S dovolením bych tady si trochu říci, že zahajuje slavnostně tuto tradiční výstavu v Radešinské sradce a protože tradičně se připíjí většinou na zemědělských akcích nějakou dobrou slivovicí, tak protože tady mluvíme o mléku a mléko je dneska hodně důležité, tak my se budeme připět slivovice, ale poprosil bych, že bychom si připili tím dobrým mlékem od našich zemědělců. Děkuji za pozornost. Thank you.